Krásný den, nádherný den ve skupině Access Consciousness Česká republika. Snad máme spojení. S tématem kapacity našich těl. Já jsem včera po dlouhé době, ale opravdu dlouhé době, protože jsem v poslední době facilitovala online několikrát anglicky pro kohokoliv a hlavně pro Holanďany s překládáním do češtiny, což je jednoduché. A včera jsem poprvé po dlouhé době facilitovala v holandštině a uvědomila jsem si, nakolik jiné to pro mě je mít kontakt s Holanďany v holandštině, v jejich rodném jazyce a hlavně nakolik jiné to je pro ně. Pro mě to až tak jiné není, jestli já mluvím anglicky anebo holandsky. Pro mě jsou to oba dva cizí jazyky a oba dva je používám asi stejně často, ale viděla jsem pro Holanďany a hlavně pro jejich těla, nakolik jiné to bylo a nakolik jinak si dovolili věci sdílet a nakolik jinak měli kontakt hlavně se svými vlastními těly, nakolik jinak měli kontakt se svými vlastními těly a s tím, co by jejich těla chtěla sdílet a co by jejich těla chtěla komunikovat, což pro mě bylo úžasné poznání a úžasné uvědomění si, protože já v poslední době jsem vůbec tomu nevěnovala tady pozornost ani čas, ani jsem na to neměla energii, protože jsem vytvářela spoustu věcí samozřejmě v češtině, což dávalo smysl a bylo to pro mě velice uspokojující. A teď, když jsem začala znova vlastně hledat kontakt tady, protože jsem byla požádána facilitovat některé tréninky tady, tak ta moje volba byla okamžitě, OK, jestli budu facilitovat tréninky tady, tak je budu facilitovat v holandštině, i kdybychom je měli překládat do české, pro české účastníky, kteří docestují z Česka do češtiny z holandštiny, tak já je budu facilitovat holandsky, protože pro těla, která přijdou, chci facilitovat holandsky. V podstatě jsem nevěděla, proč to byla moje volba, to bylo to, co bylo expanzivní, to bylo to, co bylo light. A včera, když jsem facilitovala ten webinář, který byl o doteku a o síle doteku, a to téma vzniklo vlastně na základě toho Facebook Live, který jsem facilitovala s Honzou Dolníčkem a s Petrem Adamčíkem nedávno, a kde jsme se bavili o tom, jak těla potřebují dotek, nakolik těla potřebují dotek. A vlastně já jsem si to potom poslouchala ještě jednou ze záznamu, protože jedna věc je to, co říkáme, druhá věc je ta energie, kterou oni dva během toho vysílání jsou a která i znova prostě pro mě otevírala další a nové uvědomění a nové souvislosti. A takže když jsem poslouchala znova ten záznam, tak z toho vlastně vzniknul ten holandský webinář. A včera jsem teprve viděla tady v Holandsku, kolik kapacit používají těla humanoidů proti sobě v momentě, kdy je nepoužívají pro sebe. A bylo to pro mě až každopádně to bylo velké, obrovské uvědomění si toho, co dělá to sdílení v rodném jazyce, že byli schopní a ochotní komunikovat věci úplně jinak, přestože já nemluvím perfektně holandsky a nikdy perfektně holandsky mluvit nebudu, tak způsob, nakolik jednodušší pro ně bylo se otevřít a sdílet to se mnou, ale i to, co vlastně byli schopní sdílet, když to bylo v jejich rodném jazyce. Já jsem si vlastně uvědomila, že když jsem se poprvé rozmýšlela o tom jet facilitovat do Česka, tak jsem měla tu možnost a byla jsem si velice nejistá svou češtinou, což teďka, když mě slyšíte, tak už by nikdo neřekl, ale já jsem tenkrát česky komunikovala jenom velice málo, jenom s rodinou a vlastně jsem po těch téměř 18, respektive 17 a půl letech v Holandsku byla moje čeština značně zarezavila, což je slyšet na záznamech těch prvních webinářů, které jsem dělala ještě předtím, než jsem se do Česka vypravila, že mi to z pusy moc nešlo. A tenkrát jsem se vlastně rozmýšlela, jestli budu facilitovat anglicky, čímž si udržím prostě tu svou profesionalitu, protože to všecko vím a všecko jsem to střebala se a naučila v angličtině, nebo jestli se budu znova učit česky a budu vlastně znova začnu znova hledat tu slovní zásobu v jiném jazyce, protože Access v Česku pořádně neexistoval, takže tak jako tak ta slovní zásoba ještě musela vzniknout a
Tenkrát jsem si to musela vybrat, tenkrát to pro mě nebylo samozřejmě, ale zvolila jsem si češtinu a teď zpětně vlastně, když vidím, jaký efekt má ten rodný jazyk tady v Holandsku, tak vidím, že to byl pro mě opravdu ten způsob, jak vytvořit i tu míru spojení, i tu míru společenství, která tam vznikla. Ale to všechno není, o čem jsem chtěla mluvit, to je jenom úvod k tomu, o čem jsem chtěla mluvit. A co já vnímám tady v Holandsku a mám pocit, že v České republice a na Slovensku, hlavně v České republice, je to trochu jinak. Protože to, co se dělo za poslední přes 2 měsíce, je velice velice relativováno tou zemí, ve které žijeme, a těmi opatřeními, které tam byly, a tím způsobem, jakým to bylo komunikované veřejnosti, a tím způsobem, jakým se k tomu ta veřejnost postavila. A tady v Holandsku musím říct, že mě překvapilo, kolik lidí i mého věku má opravdu strach. Opravdu se bojí. My jsme měli minulý víkend narozeniny mého malého Eddieho, který se, mého malého, kterému je 11, který se narodil v březnu, ale protože tenkrát, těsně po jeho narozeninách, kdy jsme měli naplánovanou oslavu, se tady prostě začala ta přísná opatření, tak se jeho narozeniny tenkrát nekonaly, takže jsme to chtěli pro něj dohnat a on to chtěl dohnat. A mě překvapilo, že vlastně i ti rodinní účastníci mezi sebou jsou mnohem odtažitější a opravdu je z těch těl jejich cítit, že oni se bojí a ta těla to samozřejmě pro ně musí držet. A to jsem vnímala i na tom webináři a vlastně uvolňovali jsme tady tohle napětí a tady tenhle strach, který se vytvořil tady tím. Je fakt, že Holandsko má poněkud studenější odchov než Česká republika, kde ty vztahy v rodinách a vůbec mi připadají, tak jak si to pamatuju, tak mi připadají blížší a srdečnější a svým způsobem víc, jak bych to řekla, no asi nejlepší slovo, jak to vyjádřit, je víc blízké. Takže ta těla naše za poslední 2, 3 měsíce je možné, že získala šok, je možné, že ne. Každopádně tady to vnímám velice silně. Všude tam, kde jste nějakým způsobem do svého těla uzavřeli strach, paniku, anebo frustrace, anebo jakékoliv jiné energie, které nejsou vaše. Všude tam, kde jste se snažili ostatní léčit, anebo to z nich vytahovat, chcete to znehodnotit a přetvořit. Gudam bedrajdenom potom pok all night shows, boys and beyonds. A chcete rozpustit a uvolnit všechny tělesné energie, stažení a tíhy, které souvisí tady s tím. A všechno, co to neumožňuje, gudam bedrajdenom potom pok all night shows, boys and beyonds. Jeden z mých organizátorů tady holandských byl, a to už jsou asi 2 měsíce zpátky, hnedka z kraje byl vlastně nakažený koronou a přestože nemusel do nemocnice, tak bylo evidentní, co mu je a co s ním je. A když o tom mluvil pospátku, tak až vlastně po facilitaci nejrůznějšími otázkami si uvědomil, že velice malá část z toho, co se dělo v jeho vesmíru, byla energie té nemoci a mnohem větší část tady toho bylo to, že jednak si byl vědomý všeho možného, co se děje v souvislosti s tím u ostatních. Že si byl vědomý toho, že léčí spoustu dalších těl v té oblasti, která byla velice mnohem víc vystavená tady té nákaze, než třeba tady, kde bydlíme my. Že si teda jednak byl vědomí tady těch nejrůznějších vibrací a energií, že spoustu těl v jeho oblasti, krásný den Markéto, ahoj Honzi, že spoustu těl tady v té oblasti léčil a vůbec si to neuvědomil. A v momentě, kdy my si věci neuvědomíme a neuznáme je, tak vlastně nevidíme věci tak, jak jsou a myslíme si, že je všechno naše a že je to všechno tíha. Místo toho, abychom si uvědomili, OK, někdo to má hrozně těžké, některá těla jsou na tom hrozně špatně, jak je na tom vlastně moje tělo?
momentě, kdy my to už vezmeme za naše vlastní příznaky, v momentě, kdy my už z toho uděláme naši vlastní nemoc, tak už jsme v tom zase o tři kroky dál, než bychom museli, anebo než je pro nás přínosné. Takže naše kapacity s vědomím tělesným a naše kapacity s léčením ostatních těl jsou často obrovské a je důležité, je uznat proto, abychom je nepoužívali proti sobě, ale abychom je používali jak pro sebe, tak pro druhé. Protože tím, že vlastně to z druhých vytahujeme nevědomě, tak tím nepomáháme ani jim. Já se nejdřív podívám na vaše reakce, a bych k tomu chtěla říct ještě něco dalšího, jestli mi to mezi tím neuteče. Vidím, že Lucie píše, teď už se k tomu nemůžu probojovat. Krásné šaty je, děkuji. Ty jsem si koupila teďka do Česka, protože se chystám brzy. Chystám se v úterý už plachtím. A taky strach spojený tady s tím, no ale v letadle nebude metr a půl vzdálenost. Koho to zajímá? jsem se doslechla na rodinné oslavě, že bych se vlastně měla bát nastoupit do letadla. Moje tělo nechce ani večer už jít spát, protože je tak natěšené, že už zase můžeme facilitovat naživo, že se uvidíme se všema těma úžasnýma účastníkama, kteří si vybrali Foundation online, přestože věděli, že nebudou schopni vyměňovat si tělesné procesy, že to budou muset dát často bez bars naživo, a že to prostě bude pro ně jiné. Takže já jsem natěšená úplně na max, možná, že to vnímáte. Abych se vrátila zpátky k tomu tématu, co já jsem si uvědomila vlastně s excesem, bylo i nesmírné kapacity, které mělo moje tělo pro léčení ostatních těl a které moje tělo používalo bez mého vědomí, v podstatě podvědomně k tomu, aby vytahovalo, v mém případě to byla spousta psychického zneužití z ostatních, s kým jsem vyrůstala. Což mě osobně se to zvědomilo během prvního sezení Abuse Hold, které jsem kdy absolvovala. A o tom jsem si na to vzpomněla během toho webináře včerejšího, kdy se někdo ptal, kdy tam byl účastník, který říkal, že co by malý se ho nikdy nikdo nedotýkal, že vlastně když se ho teď někdo dotkne, tak se lekne. A nebo mu to přijde nepřirozené, protože co by malého se ho nikdy nikdo nedotýkal. To samozřejmě není přirozený stav. A v té souvislosti jsem si vzpomněla na ta sezení Abuse Hall, která léčí zneužití, protože to je svým způsobem zneužití, nedotýkat se malého miminka, neumožnit mu tady tohle teplo, neumožnit mu tady tohle. Je svým způsobem zneužití do značné míry. A já znám tady v Holandsku shodou okolností víc osob, které třeba museli se vybrečet, museli být prostě v té postýlce, až usnou vyčerpání vlastně z toho, že brečeli, protože potřebovali, aby je někdo pochoval, potřebovali. A byla jsem několikrát u toho, kdy třeba na třídenním body class se tyhle energie v těle měnily, což je úžasné, což je, já nemůžu dostatečně ocenit to, co je vlastně schopno vytvořit z těly a z excess consciousness a to, co jsem viděla, se měnit z těly a z procesy, tělesnými procesy, excess consciousness mezi nima, teda abuse hold, který není součástí těch výcviků, třídenního body class, ale který se můžete naučit zvlášť. Vůbec už nevím, jak jsem se k tomu dostala od toho zneužití, od té kapacity vlastně mého těla, kterou jsem co by malá nebo dítě nikdy neuznala vytahovat zneužití, psychické zneužití a gaslighting z ostatních a tak je léčit, tak jim umožňovat větší prostor. Což samozřejmě ti, kdo si neuvědomují, že jsou a gaslighting se nikdy neděje jenom tak, vždycky jenom proto, že ty osoby jsou tomu otevřené a jsou tomu náchylné, protože si neuvědomují svou vlastní velikost, protože si neuvědomují svou vlastní sílu, protože si nevybírají svou vlastní velikost a svou vlastní sílu v té oblasti, kde ten gaslighting probíhá.
Takže tohle byla třeba jedna z mých kapacit, nebo ne z mých, ale z kapacit mého těla, kterou jsem začala používat ve svůj prospěch, až v momentě, kdy jsem si to uvědomila, až v momentě, kdy jsem to uznala. Až teď, když facilituju ty tréninky, tak jsem si vědomá, že i tohle je součást facilitace, kterou nabízí moje tělo, a už to neuzamykám do buněk svého těla. Takže tady tohle je něco, co je dobré se o tom s vlastním tělem pobavit. Hej, tělo, to je super, že to umíš, jsi úžasné. A co kdybychom to mohli začít používat teďka v náš prospěch a ve prospěch těch, kdo si to díky tomu můžou díky tomu a díky nám můžou vybrat. Daniela píše, strach jsem neměla a nemám, ale měla jsem vědomí toho, že léčím ostatní, a to mě zatěžovalo. A s tím já se dokážu ztotožnit. Já když jsem se třeba, my jsme chodili s malým, on už je tenhle týden, první týden, kdy chodí každý den do školy, ale když jsme chodili s malým každý den do parku, tak já když jsem se vrátila z parku, tak jsem byla zralá, tak si jít lehnout. A to bylo čistě jenom jedna jediná věc, že když jsme potkávali ostatní, tak jejich těla se mnou komunikovala tu paniku a ten strach a ten šok v jejich systému, a moje tělo to registrovalo a šlo do otázky prostě, co je tady tohle a co je s tím možné. Takže já si naprosto uvědomuju, že to nebylo snadné pro nikoho z nás, i když jsme spousta z nás strach neměli, i když spousta z nás tvořila a vytvořila samozřejmě něco jiného, než co bychom vytvářeli za těch běžných okolností, za těch běžných podmínek, ale v žádném případě jsme se nezastavili a vytvářeli jsme možná ještě daleko víc, anebo prostě jenom věci jiné. Tak to pro naše těla nebyl přirozený stav, a není to přirozený stav v tom smyslu, že, a já jsem velice zvědavá, jaká bude moje fyzická zkušenost v Česku, protože až potom o tom budu schopná vlastně mluvit opravdu, opravdu na základě toho, co tam navnímá moje tělo. Ale tady jsem vnímala opravdu a pořád ještě vnímám spoustu strachu a spoustu paniky, která vůbec není nutná, ani vůbec není ničím opodstatněná, kromě toho, že samozřejmě ti, kdo to do svých těl uzamykají, uvěřili tomu, čím je krmí média, čím je krmí zprávy, čím je krmí ti, kdo mají zájem na tom tady tohle šířit. Takže jaké by bylo, kdyby to žádným způsobem neomezovalo a neovlivňovalo naše možnosti tvořit a naše možnosti tvořit s našimi těly? A jaké by to bylo, kdyby i tady tohle mohl být nějakým způsobem přínos? Neboli jak tohle můžu použít ve svůj prospěch? A možná, že už jste si všimli, že v Access Consciousness, pokud tvoříte z vědomí, tak nikdy nemůžete vytvořit něco ve svůj prospěch na úkor někoho jiného. Protože, tak jak se o tom bavíme, pořád dokola, nikdo z nás není oddělený. Takže tam, kde vytváříme zvědomí, tam tvoříme vždycky to, co vytvoří víc pro celek. Takže jakým způsobem to můžu použít ve svůj prospěch, znamená, jakým způsobem to vlastně můžu využít tak, aby to skutečně tvořilo více. A tohle je otázka Garyho Douglasa. How can I use this to my advantage? Jak to můžu použít ve svůj prospěch? Pokud víme, že tolik těl kolem nás je ve stresu, pokud víme, že tolik bytostí kolem nás se bojí, jakým způsobem můžeme právě teď využívat toho, co víme, bars, tělesných procesů, jakým způsobem můžeme právě teď z těhle energií a z té potřeby těl doteku, z té potřeby těl léčení, z té potřeby těl uvolnění stresu, nabízet to, co víme, to, co známe, to, co jsme se naučili, to, s čím máme lehkost, ostatním. Takže tohle je pozvánka samozřejmě k tomu zaprvé si uvědomit ty kapacity, které máte se svým tělem, ty kapacity, které máte s ostatními těly. A jaké to bude používat je tak, aby všechna těla, která s vámi přijdou do styku, viděla, že více prostoru a více možností a uvolnění je opět možné. Dvě akce jsem s vámi chtěla sdílet.
První z nich je už dneska v 9 a to je moje sezení SOP na téma vitalita, kde každopádně se budeme věnovat uvolňování tady těchto energií z těla a kde to je ochutnávka SOP energie specificky pro naše těla a pro to, abychom věděli, že naše tělo může mít tu sílu, může mít tu potenci a může disponovat tohle energií jak pro sebe, tak pro ostatní. A 20. června facilituju v Praze společně s Honzou tělesný proces, který se zabývá kapacitami humanoidních těl. My jsme jej nazvali opět humanoidní těla a budeme se bavit tady o tomhle, o tom, že těla humanoidů fungují jinak, o tom, proč to je, že na nás nefungují léky, o tom, proč to je, že spousta věcí, které všichni dělají a mají určitý výsledek, u nás ten výsledek nevytváří a o tom, jaké kapacity má naše tělo, jak důležité je uznat ty kapacity, které má naše tělo proto, abychom je už dále nepoužívali vlastně proti sobě, ale pro sebe. Takže to jsou humanoidní těla 20. června v Praze, 20. června večer, hned po foundation tréninku a já nevím, kdy ten foundation trénink začíná ve čtvrtek, můžu to dohledat, co to je za den. 18, 19, 20, 21 začíná můj další foundation training v Praze a jsem hrozně vděčná a nadšená z toho, že se hlásíte, že se vás hlásí tolik. Vůbec jsem s tím nepočítala a každopádně jsem se do Česka chtěla vypravit už jen kvůli těm, kdo ten trénink dělali online. A opět nádherná skupina, takže moje obrovská vděčnost tady za to, moc se těším na všechny, koho uvidím. A Lea píše, já tu únavu cítím za poslední týden, jako kdyby ten strach narostl. Vnímám, jak lidé přežívají zklamání z toho, že svět okolo nich se nezlepšil. A ten svět musíme zlepšit každý z nás a každý z nás, kdo ho zlepšíme, můžeme v tom inspirovat ostatní a určitě tam je zklamání, je tam i strach do budoucna, aspoň tady v Holandsku vnímám hodně ten, zatím je tady pořád ještě ten strach hodně to tady visí. Jako by se vlastně zatím nezměnilo nic, tím, že se něco otevírá, tak to nevypadá jako tím, že těch, jak se tomu řekne, tím, že těch nakažených je mnohem méně, tím, že se uvolnili nemocnice, tím, že bla, tím, že prostě už neumírají na to stovky lidí denně, ale maximálně pár. Nezmenšil se ten strach a ten strach je uměle indukovaný a je prostě uložený v buňkách těla, takže proto musí udělat každý z těch, kdo se bojí, další krok, jiný krok, vybrat si něco jiného, tak jak se skončil, jsme všichni víme, že každý máme možnost volby, že každý si můžeme vybrat něco jiného a možná, že si vzpomenete ve vašem životě. Já když se podívám na dobu předtím, než jsem začala dělat Access Consciousness, tak jsem byla nešťastná a frustrovaná a když si uvědomím tu energii a vím, z jaké energie funguje teď, tak to vypadá jako úplně jiný život. Takže tu volbu má každý z nás a je dobře být si vědomý toho, odkud fungují ostatní a taky je dobře vědět, že to není naše energie, že to není pravda pro nás, že to není pravda pro naše tělo a že my máme jinou volbu a v momentě, kdy my si vybereme něco jiného, můžeme inspirovat ostatní vybrat si něco jiného. Já jsem dneska shodou okolností, protože jsem v posledních týdnech se dívala na Facebooku často na to, co jsem tvořila v minulosti a sdílela jsem některé obrázky z minulých let, kdy jsem vytvářela tréninky tady v Holandsku, spoustu bars tréninku v centru Janoše, což je tady umělec působící v Holandsku, který vytváří energetické obrázky a on má děti na stejné škole jako já. Dnes jsem mluvila s jeho manželkou a
Zhodli jsme se na tom, že ty prostory byly nádherné, že tvořili jak pro ně, tak pro ni. A ona mi říkala, že vytváří nové prostory a že pokud budu chtít, tak můžu zase facilitovat u nich. A bavili jsme se prostě o tom, protože jsme se 3 měsíce zase neviděli a většinou spolu nekomunikujeme, ale ona čekala před školou na svoje děti, já jsem čekala na Eddieho. Takže jsme se dali do řeči ohledně toho, jaké to období bylo pro ně, jaké to období bylo pro mě. A oni se samozřejmě taky nezastavili, taky neví, co dříve. Otevírají nové centrum. Takže ta tvorba pro nás se nezastavila a my ji zastavovat nemusíme. A můžeme být tou inspirací pro ostatní, kteří právě v této době, právě v téhle době, kdy ten strach se nakumuloval a kdy i ta tvorba do budoucna u spousty lidí je nejistá a spousta lidí má tady ty existenční nejrůznější obavy, tak právě v tomhle období může ta excess energie a to, co, a ty prostředky, které máme k dispozici, být nesmírně inspirující a být nesmírným přínosem. Takže to je samozřejmě pozvánka opravdu pro nás, pro všechny, a pustit se do toho, co všechno můžeme společně vytvořit, jakou inspiraci můžeme společně být, nebo každý zvlášť, jakou změnou ve světě můžeme být. A v té souvislosti vám všem moc děkuju za ty nádherné reakce, které chodí už od pondělí, co jsme poslali, nebo co jsem poslala ten záznam toho videa doktora Dana, respektive mé účasti na tom jeho tréninku SOP před 5 lety. A tady vidíte nejlíp, jak prostě každý úplně malý krok, který si vybereme a který se někdy zdá v té době intenzivní anebo nějakým způsobem nepohodlný, jakým způsobem to může ještě za 5 let tvořit tsunami změny. Takže co všechno si můžeme vybrat? Já musím utíkat, protože mám od 2 hodin sraz s mými holandskými organizátory, kteří chtějí natočit video v holandštině, což teď chápu, proč je to důležité. věnovat se i Holanďanům a jejich tělům. Takže se na vás samozřejmě na všechny moc těším, ať už dnes večer, anebo možná naživo v Praze. Mějte se krásně, snad tohle nějakým způsobem bylo přínosem, jaké by to bylo ty kapacity, které mají naše těla, nepoužívat proti ním, ale pro ně. A jaké by to bylo ty kapacity, které máme s vědomím teď zrovna tady v téhle době opravdu nabídnout světu. Nádherný den, děkuju moc, krásný den, papa. Pa.